Ahoj, já vás tady zdravím u střípků, ale tentokrát to nejsou střípky týdne, ale střípky měsíce, srpna teda konkrétně. Jsem se rozhodla, že to takhle natočím, protože se toho dělo tolik, že jednotlivý vlogy by trvaly hrozně dlouho, než bych to sestříhala a podobně, znáte to. Takže jsem teda takhle do jednoho tady toho konceptu, což mi přijde fajn, protože vám ukážu to, co jsem všechno zažila, takový ty highlighty měsíce a myslím si, že to bude fajn. Tohle vám tady zvá natáčím na Malorce, takže začneme v Čechách a skončíme na Malorce. Já si myslím, že to je zajímavé. Z celého tady toho vlogu je pro mě nejdůležitější highlight České Budějovice, protože tam jsme jeli s přítelem na pár dní a bylo to strašně skvělý, našli jsme krásný místa, takže tady je máte. Já se snad poprvé v životě koupu v Lamu, mi přijde. Myslím, že fakt jo. Spěli jsme to dokonce i s výletem, takže tady budou vlastně střípky z tady toho výletu, tady z těch 3-4 dnů. Miluji na tom, jak je tady krásně průzračná voda. Tady je dobrý, že si takhle můžete najít svůj vlastní spot a nikdo sem nepůjde, takže jste tady sami u vašeho vlastního skokánku. A prostě je to boží. Další den po tom koupání v Lamu jsme měli v plánu na paddleboardy tady v jižních Čechách, ale předpověď byla, že nebude sluníčko. Trošku to nevyšlo. Ale tak jsme to změnili na plán B, asi z 10 plánů, který jsme měli jako náhradní. A šli jsme tady takhle na, no já to nechci nazývat výšlapem, ale na takovou cestičku do kopce. No a samozřejmě, že celý den bylo úplně ohromný vedro nečekaný, takže na výšlap ideálně. Jsme tu. A teď se jdeme podívat, jestli máme dostatek hotovosti. Aby jsme se dostali nahoru. A nebo půjdeme rovnou tady do restaurace Kleť. Co to je za hudbu? To je strašidelný. Celá ofouklá. Jsem myslela, že nebude někdo hrát na klavír. Tak tady hraje, já jsem teda původně myslela, že klavír, ale hraje tady takováhle hudba. A je tady plno uměleckých děl. Umělecké, zajímavé a teď máme hlad. Tady mají tu nejpravější česnečku, mi přijde. Úplně jak ještě v tom keramickém. A víte co, když jeden si dá česnečku za dvou, musí ten druhý, protože jinak to není fér. Upřímně vám ale musím říct, že nejvíc jsem se na tomhle výletě těšila na tu cestu zpátky, protože jsme si půjčili koloběžky a jeli jsme dolů a to bylo úplně naprosto nejlepší. Ještě víc, než jsem čekala. Museli jít k vodě, takhle opuštěný vodě. Oh yes! Yes, yes! Koupání tady bylo sice moc hezký, ale mě šlo zase jako u těch koloběžek o něco jiného a to bylo o skákání tady z těch starých vraků. Vypadá super.
super, ale na pláži reálně trávím čas jenom takhle. Rovno s Budějcem dojela na rozlučku Niky Moravcový. Já vás klidně natočím, jestli chcete. Já jenom říkám, že jdu na rozlučku Niky, bude to rychlovka, jdeme se najíst a uvidíme, co z toho bude, takže to natočím, když dělám ty střípky. Děkuji, že jste přišli, nazdravím, ale slavíme lásku. Děkuji, nazdravím. Začátkem srpna jsem vlastně přijela z Kalifornie, takže to bylo takový, že když jsem přijela domů, tak jsem furt dělala tady u toho počítače. A doháněla různý resty, ale dostala jsem pozvání i na několik kafí. A jedno z toho bylo od Samsungu. Za což jsem byla ráda, protože jsem si myslela, že na mě bylo trošku naštvený, když jsem si nechala odcizit ten telefon. Ale spolupráce pokračuje dál, takže člověk je rád. Jdeme, už nestíhám. Já jsem se teď šla po prezentaci schovat k záchodku. A jenom jsem chtěla říct to, že jestli vás zajímají prostě telefony a tady ty chytrý věcičky, tak tady to bylo představení novýho Galaxy Note 9. Já mám Samsung Galaxy S9, tady to bylo Galaxy Note 9. A mě úplně zašel nejvíc ovojily ty hodinky, kde ty na sobě nemám. A jsou to tyhle ty, protože chci nějaký koupit, takže přemýšlím. Tak se dáme si do věneček a jdu dál pracovat domů a ukážu vám další zážitek tohoto měsíce. Yeah! No, to ještě není ono, To už je ono. Já jsem jenom chtěla říct, že mám tady pěknou koupačku doma. Už to říkám. Pěkná koupačka doma. Maminka mi dala zmrzlinu, ale já jsem si objednala tohle. To je 100x lepší. Já už jsem přezmrzlinovaná. Je vtipný, že maminka dala to ovoce a pod tím takhle burger. Tak já tady ten měsíční vlog střípky měsíce ukončuju tady teda z té Malorky. A ještě vám teda ještě ukážu záběry z míst, kde jsme byli, jako je třeba tohle místo. Vy jste věděli, kam třeba jet? Střípky z mýho měsíce srpna. Doufám, že jste si váš srpen taky moc užili. Když tak mi napište do komentářů, jak moc a co jste dělali, co byl třeba váš nejlepší zážitek. A já teda moc děkuju za zhlédnutí a vidíme se u dalšího videa. Čau!